Tak co? Škoda třetí místo, co? Ale asi to nevypadalo moc jinak. Víš, že se nedalo dosáhnout, no asi jsem tak potvrdil nějak své očekávání z toho zápasu a nějak nehorel ten oheň bojovníka, víš? Tak, protože Pako ho rozdýchával do tebe, to vypadalo. A ještě to dotáhnout do vítězního konce. A vůbec nikoho se nechytal, prostě. A jsi s tím spokojený takhle? Jakože jsi rád, že Karla porazil Pako? Nebo že jsi to přál Karlovi spíš? Možná je to dobré pro tu, jako veš, novou krv, nová vlna. Jasný, jasný. Tak jo, tak si pojď pro seny, hele.